Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítám vás u pořadu Show and Tell, ve kterém já, Matěj Dubský, povídám o kartách a hlavně karty ukazuji a ukazuji karty buď z mé osobní sbírky, a které mi přišly, nebo karty, které jdou na prodej na našem webu absolutecardcollector.cz. A máme službu přeprodej, což znamená vlastně, že uživatelé pošlou své karty nám, my je zpracujeme, víme v naší nabídce, kde je skoro 80 000 karet a uživatelé tak můžou nakoupit z jednoho účtu, zaplatit jedno poštovné. A takže je to vlastně jednoduché, uživatelé nám pošlou karty přes náš systém je nacení, my řešíme všechno ostatní, a prodej, a zpracování, naskenování, vystavení, zadání do checklistů, odeslání a podobně. A dneska tu máme, už se mi to opravdu nám toho chodí hodně, děkujeme vám za zájem o přeprodej i za zájem o karty a opravdu se nám to tady hromadí a jsou to tisíce a tisíce karet, takže jsem si nachystal různé hromádky i na další show tady. Dneska tu máme Stager a Premier, mrkneme na dvě clearcutky a takovou hromádku dalších karet na závěr. Jdeme se mrknout na ty, nejdříve na ty Stager. Jako první tu mám podpisovku Pekka Rinneho, a podle mě jeden z nejlepších brankářů posledních 15 let. Jeho ceny jsou docela nízké, těch podpisů Pekky určitě bude v showtelu i na více. Ten brankář se mi strašně líbí a ceny jeho karet nejsou zatím tak vysoké, očekávám, že třeba časem půjdou nahoru, těžko říct. A nicméně kariéru v NHL měl superovou. A tuhle kartu uvidíte ještě jednou pravděpodobně, ale to si necháme až na otázku nakonec. A pak tady máme z přeprodeje Lukase Karlsna, roky zelenou kartu. Těžko říct, co se z něj vyklubil, ale zařadil jsem ji zatím 77 z 85 a pak už budou známější jména. A konkrétně Century Momentos, insert v paralelní variantě Green do 149, Henrik Zetterberg, taky hodně na kartách nedoceněný hráč, si myslím na to, jaký to byl hráč. A podle mě existuje taková nějaká bublina mezi 90kama a aktuálními hráčema, právě do které spadá i Zetterberg, kdy ty hráči ještě nejsou objeveni a tím sběrateli, protože buď se vracíte zpět do toho, co bylo v dětství, a to je grecký, a bude Jágr, Hašek a tady tohle jména, anebo uvedete aktuální hráče jako McDavid, Makar, Matthews a podobně, a tady tyhle, ta kapsa mezi tady tohle těmito generacemi si myslím, že ještě se teprve objeví, že o ní začne být větší zájem. A tady máme Bretta Halla, ten spadá do těch 90 a legenda na staturce do 175. Aktuální legenda Oilers, a to Ryan Nugent Hopkins do 85. A poslední krásná karta je Mike Richter na Blue, taky 90-kový brankář, to byl prostě krásný kousek do 45. A spolu s videem samozřejmě zveřejníme víc karet ze série Stager. A bude tam i hodně base karet, ale i další nějaké zelené paralelky, nechtěl jsem to všechno dávat na video, protože bych to měla hodinu a více. Přejdeme na premiéry. Tam toho přišlo více. A tady Ryan Getzlaf, taky nedoceněný hráč. Premier Attractions. Vítězný Cupu, vítěz Olympiády. Celou dobu Cup v jednom klubu. Prostě úžasný hráč Ryan Getzlaf. Tady opis opět Chicago. A zajímavá karta spíš. Uvidíme do budoucna ty barvičky v tom nápisu 2020 jsou super, podle mě Hansen podpis ruky premiér autograf. Premiér ruky autograf do 99, krásná karta. Pak tu máme nějaké jersey varianty, paralelky kdyby k řadovým kartám, a to Debrinkat a Logan Couture. A pak tu máme 4 nováčky. A tím prvním je Alexis Lafreniere. A tyhle roky karty si myslím, že budou časem více ceněné, to co jsem zmiňoval dříve, prostě roky karty a ty základní v limitované verzi, jo, ne jak
Yangans, Platinumky a tady ty varianty, kterých se může natisnout. No a tady těch je prostě jenom 299, navíc je to vlastně takhle silná karta. A z drahé série Premier. A to stejně platí i o dalších hráči. Josh Norris, od toho čekám, že bude mít výbornou sezonu. Ilya Sorokin a překvapení nebo nepřekvapení a Boom Playoff Jake Ettinger. Takže velice zajímavé rookie karty tyhle. Myslím, že máme i Jasona Robertsona na webu. A teď přejdeme k těm silnějším kartám. Máme tu pár autopečů. Některá jména jsou slabší, ale ty karty jsou krásné. A tady tenhle Joel Esperance, myslím, že máme dva nebo tři. A dokonce už se vám sešli na webu z těch 249 vydaných. Myslím, že tohle bude třetí. A Joel Esperance, myslím, že tohle je update. A 1920, ale vychází to v letošních 2021. A pak je tady dvakrát nováček San Jose Sharks, John Leonard. Myslím, že jednu dobu jeho Young Guns stál docela slušné peníze, ale je to vždycky podle nějakých zápasů a výkonů. Nicméně tohle jsou krásné karty. A, takže dvakrát John Leonard na klasickém RPAčku. Vlastně poplastovaný ten povrch acetate. A, takže dvakrát John Leonard. Pak tu máme aktuálního hráče. A ten se nám tady objevuje v poslední době velice často, a ne naposledy, a to je Nikola Ehlers, nicméně tenhle není ani jedno z uživatelů, který nám je zatím poslal, je to třetí uživatel, který, takže se to fakt krásně sešlo, poslal tohle krásný patch Nikola Ehlersa do 25. A na webu ho jej zaznačíme, můžete mrknout, má úplně minimálně tu horní hranu bílou, je to fakt minimálně, ale raději prostě ty kupující o tom informujeme, takže se můžete podívat. A kupující už se naučili i s tím poškozením ty karty koupit. Prostě jsou takhle vytáhlžený z těch boxů, ale nepřijde mi fair to prostě neuvést. Někdo může být úplně cimprlich na to. Jo. Na gradování to není, ale já bych si to do sbírky vzal a to si myslím, že mám docela přísné oko. A pak je tady poslední karta z premiéru a to je Calvin Turkov. Taky RPAčko. A krásný patch Columbusu 249. Tak, pak to máme dvakrát sérii Clearka, kterou jste mohli vidět v poslední době dosti otvírat. A tady je konkrétně moje karta Vítka Vanička, za kterou děkuji moc Ladislavovi Mozoličovi. Vlastně jsem se účastnil breaku 100 na Utop 4 Collectors, kde byly boxy za 100 000. A součástí toho streamu byla vlastně takový quiz, kde se kluci ptali na jednotlivé hráče, kde vám, myslím, že to jak to bývalo v prohokeji, vám postupně odtajňují indicie a vy musíte uhnout to jméno. Podařilo se mi náhodou vyhrát, ale bylo to dost stresující, jsem si chtěl užít ten stream a bál jsem se, jestli stihnu včas odpovědět. A vyhrál jsem box Clearcutu, což je superová cena a v tom byl Vítek Vaniček. Super trefa a od Martina Šupiny spolu právě s další zásilkou přišel tenhle NHL Memoirs, Clearcut Jakub Vrána. Takže dva bývalí hráči Washingtonu Capitals, podepsaní na Clearcutech, Vaníček ještě ve Washingtonu a Jakub Vrána už v dresu Detroitu. A poslední hromádka, taková nenápadná, je to právě taky od nového přeprodávajícího, je tam takový mix, ale začneme Wayneem Gretzkym, je to jedna z mých nejoblíbenějších karet z 90, a to jsou MVP 98-99, myslím, že hodně lidí to má stejně a ve variantě Silver Script, tak jak se skripty dělali, ale tyhle karty jsou docela ceněné, ty lepší jména jako právě zmiňovaný nebo zde Wayne Gretzky, přišlo fajn a je tady ukázat a tady z MVPček Special Forces insert. Jo, vej na čemkoliv 90, tak v takovémhle perfektním stavu je super. Adam Fox, Marky Ruky Retro Rainbow. Možná by zajímala i mě do sbírky, Adam Fox se mi líbí. Sbírky Refraktorek, je to roky karta. Curlfoot, na podpisu Alexis Lafreniere. Yellow Taxe, ty jsou docela podceňované, někteří hráči se na tom pohybují dost hodně. A dost draho.
McDavid a myslím, že Crosby ho mám vícekrát a mám ho naceněného víc, protože ty karty se už potom špatně schání. A pak to je pár Young Guns, Filip Hronek na kanvasce i základní Young Guns a hlavně tady Alex Debrinket. A pak přišla zajímavá tato karta na video, bych ji měl ukázat a to je připomíná McDonaldy z 90. a to je Tim Hortons z 2021-2022. Takhle aspoň pohyblivá, vypadá to moc pěkně. A ještě tam byly Ultimate Rookies, Dominik Kubalík a Martin Nečas, talenti našeho hokeje. Tak, a to by bylo pro dnešní showtel vše. Nachystám si určitě další showtely, už to je toho opravdu, opravdu hodně. Některé karty nebudu dávat do showtelu, nebo to prostě, i když to jsou jako pecky, tak to nestíhneme. A snažím se to dávat na své sociální sítě, do příběhu na svůj osobní Instagram. Nejlepší je samozřejmě sledovat web. A nachystáme si i právě ty karty z těch 90, jak jsem zmiňoval Vejna, tak tam je spoustu karet z 90 po kusovkách, takže to nemohu nechat děvčatům na zpracování karet. A zaprvé se hůř orientuje v těch 90-kových kartách a za druhé pokusech stejně většinou karty dělám já. A takže se na to vrhnu a to bych chtěl doplnit, protože tam jsou klenoty těch nových karet, máme opravdu mraky a po těch starších je poptávka. A jak jsem právě zmínil, dáme si soutěž, kdy vlastně v každý měsíc soutěžíme o box a vy můžete odpovídat v každém videu na nějaký můj dotaz. Ty hlasy se vám vlastně sčítají a za ten měsíc a pak vylosujeme výherce. Mimochodem jsme zapomněli vylosovat výherce ještě za červenec. Teď už se vyhodnocují videa za srpen, ale můžete už soutěžit v zářijových videích a v září soutěžíme o box Pacific Adrenaline 2002 hobby. A moje dnešní otázka se týká vlastně, nebo ne přímo tady toho Pekariného. Už jsem je jednou na kameru natáčel, to video ještě nespatřilo světlo světa, ale je to vlastně video z rozbalovačky, kdy nám přišly s Davidem Šrámkem zástilky z Ameriky ve velké krabici. Moje otázka zní, jestli by vás zajímalo video z této rozbalovačky, a ta hrubá stopáž má skoro 2 hodiny a bylo tam strašně obálek a to ještě jsme vynechali krabice z checkoutu, kde mi to nepřišlo úplně ideální, že tam jsou ty lístečky, jestli jste to někdy viděli, takže karty z checkoutu, kde jich bylo taky pár set, tak jsem rozdělil do samostatných videí, ale rozbalování těch obálek, nějaké naše průpovídky s Davidem, dejte vědět, jestli by vás tohle video zajímalo v showtelu. A já bych ho asi malinko sestříhal, by to nebyly 2 hodiny, to by asi nikoho nebavilo, když ty karty tam jsou jako fajn. A minimálně to rozbalování těch obálek bych zkrátil. Teď dejte vidět, jestli by vás tohle video zajímalo, nebo jestli mám karty z této zásilky dostřídit do podobných skupinek podle sérií a zveřejnit v dalších showtelech. To je ode mě pro dnešek vše. Já se na vás budu těšit u dalších videí, my si dáme určitě brzo losování červencové výhry. Takže nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát hlavně odběr, to je podmínkou pro tu soutěž, odpověď v komentáři a být odběratelem. A já se na vás budu těšit příště. Ahoj!